Řádně se proběhnout bahnem, prověřit své síly a pobavit sebe i okolí. To vše umožnil více než 800 účastníků letošní ročník závodu Bahňák. Výstižné označení Bahňák nese extrémní překážkový závod jednotlivců a družstev pro příslušníky integrovaného záchranného systému, veřejnost a děti. V sokolovském lesoparku Jižní Lom se po čtvrté setkali ti, kteří chtějí především sobě dokázat, že něco vydrží. Přijelo 850 závodníků z Čech, Německa a Polska. Pořadatelé připravili dvě trasy pro děti a dospělé. Děti absolvují zkrácenou 400 metrů dlouhou trať, kde mají některé překážky usaděné mírně. Dospělí už mají ty překážky naplno. V podstatě se jedná o nějakých 27 překážek, které jsou buď to umělé, nebo přírodně vybudované. Součástí tratě je i řeka Ohře. Trať v délce 1 km pro dorost a 2,2 km pro dospělé a týmy musela vzhledem k očekávanému velkému počtu návštěvníků doznat řadu změn a vylepšení, aby vydržela nápor. Jak tvrdí propozice soutěže, hlavním cílem je vyzkoušet svoji fyzickou kondici, odvahu a sebezapření v běhu na umělých i přirozených překážkách, přechodu vody, brodění bahnem a dalších překvapeních na trati. Nemůže vyhrát každý, ale smyslem je překonat trať a doběhnout do cíle bez úhony. A to i s ohledem na letošní počasí, kdy se teplota pohybovala okolo pouhých 10 stupňů. Názvy překážek hovoří za vše. Krvavá záda, hora alergie, blátivá opice, krysí kanály, mandl, nebeské schody nebo Yetiho chýše. Na startu můžete potkat závodníky, kteří jsou opravdu perfektně připravení. Potkáte tady i hobíky, amatéry, kteří si to přijdou jenom zajít, jenom si to vychutnat. Na start se vždy staví trojice, buď tým nebo soupeřící jednotlivci. Pro každého je připravena nějaká cena. Soutěžilo se ve dvou dětských kategoriích, dvou dorosteneckých, ženách, mužích a družstvech. Mezi mladšími dětmi 8 až 11 let zvítězila Barbora Stupková z týmu plaveckého klubu Bazén Sokolov. Ve starších 12 až 14 let se prosadil Jakub Holub z lyžařského klubu Nové Hamry. V dorostencích vyhrál Michal Meissner. Mezi dorostenkami s přehledem zazářila Jana Hájková z týmu Rozuřená morčata. Ještě větší náskok v cíli zaznamenala vítězka ženské kategorie Martina Rašková z AC Praha 1890. Před druhou v pořadí dělilo skoro půl druhé minuty. Pavel Smejkal z fakulty vojenského zdravotnictví nakonec zvítězil v kategorii mužů. V družstvech, která musela být vždy smíšená, doběhli jako první praští Miloslav Gale, Jan Janeček a Tereza Klimešová. Ze 110 startujících týmů si solidní 61. místo vybojovali zástupci městské policie Sokolov ve složení Petr Kubis, Ladislav Sedláček a Tereza Zíková. Hodně soutěžících i družstev závod nedokončilo. Pro všechny účastníky bylo připraveno zázemí a doprovodný program, včetně soutěží pro děti i dospělé. Na organizaci akce se podílí velké množství dobrovolníků a samozřejmě velké množství partnerů. Hlavními partnery, kteří podporují tuto akci, je město Sokolov a Hasičský záchranný sbor.